svatost nemocných by se dala přirovnat k širokospektrálnímu léku. Proč toto přirovnání? Tak jako širokospektrální lék lze užít na více nemocí v různých situacích, tak to platí o této svátosti. Patří po svátosti smíření a eucharistie mezi nejčastěji udělované svátosti. A jak se teda projevuje ta její širokospektrálnost? V tom, že ji může přijmout člověk, který je ve velkém ohrožení života, protože vážně onemocněl nebo je před velkou nemocí. Ale také ji může na druhou stranu přijmout mladý člověk, který se dostal do potíží se zdravím. Může ji přijmout člověk, který stojí, sedí, chodí, anebo také leží. Někdy udělení svátosti nemocných předchází dlouhý rozhovor a příprava a jindy je zas udělena tato svátost člověku, který leží v bezvědomí třeba na jednotce intenzivní péče. Tato svátost se uděluje v mladém věku, ale také ve stáří. Může se udělat jednou, ale také opakovaně. Třeba během několika dlouhých let pozdního lidského života. To je jeden pohled na tu širokospektrálnost této svátosti. A ten druhý, ten je v tom, co všechno tato svátost působí. Mohli bychom to vyjádřit slovy, že přináší člověku sílu, útěchu, úlevu, ale také mnoho dalších darů. Z nemocí v našem životě bývá spojena nejistota, úzkost, strach. A právě svátost nemocných je zaměřena na to, aby tento stav člověku pomáhala nést. Tato svátost člověka, který najednou v nemoci nějak se ocitne sám, cítí osamělý, tak tato svátost člověka spojí s Kristem, který mu říká, já jsem s tebou. I kdybys šel temnotou rokle, budu s tebou. Takže to je to velké spojení s Kristem. Ale ta svátost, ta širokospektrálnost této svátosti pokračuje. Tam, kde se člověk nemůže vyspovídat, tato svátost odpouští hříchy. Tam, kde člověk touží po návratu ke své práci, tak zase tato svátost působí tak, aby v člověku vzbuzovala naději. Častokrát tato svátost působí také uzdravení tělesné a vždycky pozvedá člověka na duši. A má tato svátost, tak jak to bývá u léku, také nějaké nežádoucí účinky? Nemá. Nemá nežádoucí účinek u toho, kdo ji přijímá, ale spíš u toho, kdo se rozhoduje a bojí, obává se této svátosti. A jsou to obavy zbytečné. Vzpomínám, jako mladý kněz jsem měl tu možnost působit v městě, kde jsme pravidelně i mimořádně chodili do nemocnice, udělovat právě svátost nemocných a navštěvovat nemocné. Jednou příbuzní prosili o návštěvu svého tatínka. Když jsem přišel na áro, tak sestra mě tam nemohla pustit bez dovolení ošetřujícího lékaře. Ten za mnou vyšel na chodbu a říká mně se to nelíbí, že vás příbuzní volají k našemu pacientovi. Tím nám ukazují, jako by nám už nevěřili. Tehdy ani nevím jak, ale dostal jsem vnuknutí od Boha a řekl jsem mu, pane doktore, vy se staráte
O tělo jako lékaři a zdravotní personál a kněz, ten se stará o duši. Ono to nejde proti sobě. A lékař po tomto krátkém rozhovoru mě už nebránil. A tak co říci závěrem o této svátosti? Až se sami octneme v nějaké vážné nemoci, nebo až zestárneme, nebojme se tohoto širokospektrálního léku užít. Odhoďme různé falešné ohledy, že nám není ještě nějak zle, ale dovolme Bohu, aby nás pozvedl a posílil na duši i na těle. A dokažme a upozorněme na tento lék také možná naše blízké, možná stárnoucí rodiče, sourozence, babičku nebo dědu. Protože tuto svátost nám opravdu jako lék dává Bůh skrze službu v církvi, skrze službu kněží a biskupů. A také i v této době, která tolik ukazuje na křehkost a naši zranitelnost, víme také o tomto duchovním léku a pomoci pro náš život.